Zánik římské říše. Byla zde založena římská města, ale celá oblast byla obklopena barbary. Byl proces trvající déle než 300 let. Nepřítomnost poškození znamená, že epidemie je dobrá hypotéza. Co všechno nakonec vedlo k její zkáze? Další sopka v roce 540, další v roce 547. Příběh pádu římského impéria. V neděli ve 20:25 na CS Mystery.